Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa. Tohoto video je, jak jste mohli přečíst, moje vyrobené věci pro LPS. Jako první je to slečna Beruška s knihami. Dobrý den, jaké tu máte knížky? Takže tady mám pohádky a ještě mám tady přírodovědu. Děkuju, uklidte se to. Děkujeme, nashledanou. Naschled. Jako další slečna Králičice s nádobím. S pečivem, pardon. Dobrý den, co tu máte za pečivo? Buchtu, 2 pánočky a tady nějakou housku. Teda housku, nějaký kousek rohlíku. Naschledanou. Děkuji. Naschle. Pojďte. Dobrý den, co tu máte? Takže mám tu náda. Krásný. To je jedno. No, děkujeme. Naschle. Můžete jít, naschle. Nečkovi z televizí. Tuto jsme se ukazovali, jak vyrobit. A tady je další. Udělal jsem k ním i ovladače. Na co se právě díváte? O zázraky přírody. A vy? Barbie princezna Pegasů. No vidíte. Jako další postýlky. Slečna Dash. Takže je taková postýlka, je složená origami. A buď v ní také může být jeden velký pečovák, anebo také dvě miminka. Děkujeme. Naschledanou. Naschle. A jako poslední a nejvyšší baráček. Ten mi tedy nikdo okomentovat nepřišel. Je teda z krabice od kapesníčku. Jsou taky 2 na sobě krabice přepady. Takhle to vypadá vevnitř. Tady je taky obrázek. Taky. Je to 2patrový barák, ale může tam být jenom jeden pečovák. Klidně, ale nebo jich tam může být třeba 4. Doufám, že se vám tuto video líbilo. To jsem teda, ještě vám ukážu všechny věci, co jsem teda vyrobila.